A je vám uniknout, no ty vole, to jste mi to nemohli říct dřív třeba. Já se ty flotilu snažím rozsekat a ona je vám uniknout. No, fajn. Jsme to tady, oh shit. We are so strong. Skočíme se. A potom to, potom to dělám. Ještě. Jednou. Já se to rozsekl. Oh shit. Já rozbouřený vlny, to už jsme jednou slyšeli. Připravte se na to. Schovej to se, Oh god! A cajku. Povedlo se nám to, až jsme se dokonce zbavili našich nepřátel. A chytrálo, tam je to nádo, no do píči! Dotočit. A nás to nesundá. Ty vole. What? Not this way, nigga. To nádo se mi snažilo vcucnout. Nic se mu snažil vyhnout. Hey, the fuck? Docela hardcore plavení tohleto. Ty jsi tam normálně se topí na mý palubě skoro, ty. No to nedá, ne. Ale ukradneme jsme dobrou tu loď, to si myslím. Jak víš, se jmenuji Edward, teď jsem to nikomu neříkám. Oh shit. No tak, je to jenom tornádo, to je v cajku, ne? To hrozně, ty tornáda mě hrozně otáčí, tak. A už jenom... Už jenom 800 metrů. Au. Tak jo, bude sranda lidi. A teď to musíme pořádně stočit, protože tamhle další tornádo doprdel. To mi musím se vyhnout jinak. Dobrý, tak na sundu. Ještě by mě to mohlo trošku stáhnout. Tady tamhle jsou, dobrý. To je něco ve stylu rozhledny, nebo? Jo, můžu se dostat příběhu. Oh shit! No. Oh. Ty, přede mnou bylo těsně tornádu, ty, už si myslel, že mě to rozseká, ty. Tak jo, v pohodě. Dostali jsme se z té bouře i od té flotily, s kterou jsem původně chtěl bojovat. A máme lodičku konečně, takže už jsme kapitán Kenway, už nejsme jenom nad. Interesting. We did it! God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune. Neptune. I'm Edward. So Edward, you can spell this. Much thanks for your aid back there. And Wally. And Edward. It'll be to NASA, and Wally. Not yet. You still not. You don't know NASA. My God, she took some knocks, didn't she? I think I'll keep. All hands up, lads! Taking this one home! To se nám jí rozjebali, ale... No, ale myslím, že si ji nechám. Jíha! A... Tohle je originální, ano, synchronizace vzpomínky je 100%.
tentokrát. To se mi líbí. Tak. A jsme tu. I made my choice, Ali. Kafka. Vyčuraný pták, který je se si. A dark little creature, no? Did it rub you wrong when I took this bread as my own? It was the sort of rub I learned to enjoy, sailing among faces of such friends. It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would compliment such unfairness? I'll be your quartermaster. Nothing less. Kormidelní podůstojní. All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for this Tyro captain? Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking. Hunting for food and repairs. Well reasoned, sir. Hunting, it shall be. We'll find a decent place to drop anchor. Mám chytrýho podporučíka. Find some items in the hold earlier. Powder and a few pistols. Jdeme na Abaco Island. It's a good start. What do you find laughable? Could we talk a moment about the condition of the ship? What's the community present to multiply it? Ale tamhle vidím nějaký lodě. Že bysme ataknuli. Just nearby two barrels of gunpowder. Full set of man and wife. Fifth explore at the touch of a spark. This store is good and proper. As for the cannons, they might as well be tossed. Clocks touch holes in the scraping. Corrosion on the bottom. Bound swabs as naked as night. It's to be. So hi there. The equipment kept in fine condition. But we shall have in every part with snare and shaft. Don't worry about your own armament. Don't forget about the jackpot. No, indeed. Hey. We'll make it a point to keep this ship on its crew in fine condition. Surprise, motherfucker. Tuhle hru začínám absolutně zbožňovat. Je to libový. Můžu jako prostě jenom nalodit k ním. Jenom se k ním nalodím. Rozsekám jim posádku a jdu zase pryč. A zrekvírovali jsme to tady. Jsme obsadili. Můžeme zčernout věci, ne, z toho. Co jak s tou lodí? Opravit si loď samozřejmě. Projedete svůj dům a cukr z práce přistavu nebo v kapitáně kajuty a dostatické 300. Jo. Opravíme Kafku. Díky této lodi jsme si mohli opravit svoji lodičku. Hoho. Nevypadá líp. To se potápí. Myslím, že bychom mohli napadnout další lodičku, aby tenhle ten díl byl opravdu sranda. A tamhle pak pojedeme k tomu ostrovu. Aha, si zpívají k tomu. Tamhle je větší lodička, tady jenom malý. Motherfucker! Tak co děláme s touhle lodí? Jo, máme tady větší konflikt. Jo. Yeah.
Halo, tě znovu našli. Tak, co uděláme s tímhle? Nezbírá vám nic jiného, než zase opravit si trošku svůj loď. Aby jsme ji měli krásně novou a čistou. Oh. Máme tady trošku nepřátelé na obzoru. Já těho lodi bych rozbombil a ukázal jim, že jsme zač. Aha, to byly civilisty. Nevadí. No, počkej, stop. Pokud ohnivé sudy. No nic. Zrychlíme. Hodně zrychlíme. A doplujeme na ostrov, kam máme doplout. Tam jsou další lodička, ale ty necháme bejt asi ta chvíle. Oh. Tady je lodička. A ty, tu bych nenechával být. Máme za sebou jednu rovnou. Boom. Sakra barel. Shit. Teď jsme se docela zamotali, dámy a pánové. Oho, zpomalený záběr. Tak. A teď už by to stačilo a jdem na ten ostrov. Jsou tady ale lodičky, který si prý říkají o to, aby jsme napadli, protože nemůžu dál plout. Jsou tady tři, ale tak stačí jedna. Nebo že bychom se že bychom vyzkoušeli, co se stane, když hodně zrychlíme. Aha, desynchronizace. To se stane. Tak to jsem vážně nečekal. Tak jedem. It's a good start. What do you find laughable? Could we talk a moment about the condition of the ship? What's the trouble? I had a walk about the gun deck this morning and couldn't stand for what I saw. A clutter of lint socks heaped like tinder. Yay. And one with a slow match, still burning. Christ. And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife. Takže to, co jsem předtím dělal s těmi lodiami, bylo vlastně zbytečný. No nevadí, ukázal jsem aspoň, jak hustý jsou tady ty bitky, jak se dají zrekvírovat lodě, nebo spíš ovládnout lodě a potom využít na vlastní potřeby. Myslím, že jsme dorazili na náš ostrov. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition. Tak. Zakotvili jsme u Abaco Islandu. Jsou tady nějaký věcičky, tak jdeme prozkoumávat. Máme zabít leguány a oceloty. Použijeme
skrytou čepel. Teď jsme nepoškodili legálně. Tak, jeden leguán. Ty potřebujeme dalšího leguána a nějakého ocelu, to ještě musím mít. A musíme hlavně najít ten shard. Už vidím ocelota. Stále nevidím shard. A shard je tam nahoře. My se k němu nějak dostaneme, teď budeme lovit, dokud ještě můžeme, ale ocelot tam je. Ulovíme ocelota. Ne, ulovíme leguán. A pak ulovíme ještě ty dva oceloty. A jsme splnili lovecký úkol na tom ostrově. Ty králo, ten ocelot je jak na drogách. Fajn, to bude trošku těžší. Tak jo, ještě rychle to zvládneme. Aj, staříku. Mapka. Tak. U velkýho šutru nahoře. Jde tady. Jde nahoru tím směrem. Tak rychle. Tenhle díl už má 18 minut, takže už to nebudu moc protahovat. Zkusím ještě najít ten mega shooter. A nebo víte co? Najdeme to. Buď to najdu offscreen, nebo to najdu v příštím díle, protože se mi nechce nás zdržovat. A nechce jsme druhý. Popravdě se ani pořádně nepamatuju, kde to bylo. No, takže doufám, že se vám ten díl líbil. A uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čus. O kurva!